Modul Správa sdílených složek přenáší odpovědnost za nastavení přístupových práv z IT na osoby zodpovědné za jednotlivé složky a zároveň zajišťuje schvalování žádostí o přístup. Tím nejenom ubírá práci spojenou s nastavováním oprávnění, ale je možné dohledat jednotlivé žádosti, informace o jejich schválení a je zajištěna prokazatelnost nastavení práv na základě těchto žádostí. Při implementaci systému nainstalujeme na jednotlivé souborové servery na platformě Windows program zajišťující nastavení práv dle informací z aplikace. Tento program nastavuje práva nejenom jednorázově v okamžiku schválení žádosti, ale i v pravidelných intervalech, aby nastavení práv vždy odpovídalo schválenému stavu. Administrátoři systému nastaví v aplikaci jednotlivé sdílené složky a jejich primární a sekundární správce, kteří jsou zodpovědní za schvalování požadavků. Vlastní proces schvalování požadavků je možné nastavit administrátorsky dle konkrétních potřeb. V rámci procesu mohou fungovat nadřízení i správci složek a funguje zástupnost těchto osob v případě dovolených či jiných nepřítomností. Správce složky má možnost ručně nastavit práva pro skupiny či konkrétní uživatele přímo na záznamu konkrétní složky. Při nastavování práv je respektována jejich závislost dle zvyklostí systému Windows. Práva je možné nejenom povolovat, ale i zakazovat. Jednotliví uživatelé mají možnost žádat o přidělení nebo odebírání práv k libovolné složce. Při žádosti si vybírají, zda žádají pouze pro sebe nebo pro skupinu osob. Tyto skupiny se mohou přebírat z Active Directory, případně automaticky nabízet na základě pozice žadatele v organizační struktuře. Žadatel si vybere složku, na kterou chce práva přidělit, vyplní zdůvodnění žádosti a nastaví požadovaná práva. Při nastavování práv je vidět, pokud již některá práva má, nebo zda vyplývají z nadřazené složky či skupiny, ve které žadatel je. Po vyplnění odesílá žádost ke schválení dle nastaveného oběhu. Jednotliví schvalovatelé dostávají e-mail s požadavkem a zároveň ho vidí ve svých aktivitách. Po otevření požadavku vidí detaily, které mohou změnit, přidat či ubrat práva, nebo místo osobě je přidělit skupině a následně požadavek schválit. V okamžiku schválení dochází automaticky k nastavení práv na souborovém systému a žadatel dostává e-mail o přidělení přístupu. Na detailu uživatele jsou vidět veškeré přístupy a tyto přístupy je možné naráz odebrat, případně předat na jinou osobu. Krátké předvedení modulu Správa sdílených složek je u konce. Řešení BOS nabízí další moduly, které mohou být přínosem pro vaši společnost. Zapřemýšlejte třeba nad schvalováním dovolených, zpracováním zpráv z datových schránek, vyúčtováním služebních cest nebo schvalováním smluv ve vaší společnosti. Tyto a další agendy je možné v BOSovi řešit.